Velkorysý prostor. Rustikální design. Sklo, kov a cihla. Jmenuji se Hanka Soviš a vítám vás u realizace interiéru podkrovního bytu. Původní půdní prostor prošel kompletní rekonstrukcí, ze kterého jsme vytvořili byt z duší. Dominantou je vysoká kuchyňská linka, která plynule navazuje na vstupní část. Profilovaný styl dvířek je podpořen rustikálními úchytkami. Kontrast jemné zelené, kovu, skla a režné cihly dodá interiéru originalitu. Tvar schodiště je navržen tak, aby zónoval velký prostor a zároveň netvořil bariéru. Vše do sebe do detailu zapadá. Kruhové zrcadlo, oblý tvar svítidel a všech prvků. Máme tu jeden hravý prvek pro odvážné. Prosklenou část podlahy galerie se zábradlím, která nás průhledem táhne až ven.